Même pas que pas le ralenti dans ce film. Non, Timon, Timon, Hezky Karel. Pojďte ale se vrátit. Bum. Na Kubo. Máš? Tondo, teď my víme, o čem to je, ne? Tondo. Zkus pro sebe jednou. Dobře. Hezky Fila. Tondo. Hezky. Táčet, vole. Takže třeba mít na druhé straně. Oni tady podle mě nemají toho nejlepší, ale. No. Dobře, pa. Hlava, hej! Za se mnou! Dobře! Gol. Co to? Jo! No, kde jste? Ještě! Zraněný gol, man. Dobře. Ty vole. Dobře, Karel. Dobře. Dobře, Fila! Go! Fila! Go! No. Go! Dobře. Sám, sám! Podaj! Dobře! Kurva, ty vole! Ty vole, tak to mělo, ty vole. Kubo, bacha, záda. Dobře. Dobrá. Ty vole. Hej, druhá. Ty vole. A už tam je Olda, běhá. Bacha, čum faul, jak svině. Go! Ты